Hasiči obce Velký Týnec mají ve vozovém parku novou cisternovou automobilovou stříkačku. Zářivě červenou Scanii dodala firma Bisček. Scanii pohání kapalinou chlazený řadový šestiválec. O převody se stará automatizovaná převodovka se systémem OptiCruise. Vůz dokáže brodit klidnou vodou až do hloubky 750 mm. Karoserie nástavby je vyrobena z profilů a plechů ze slitin lehkých kovů. Na obou bocích jsou stavoznaky signalizující zbývající množství hasiva v nádrži. Kabina je šestimístná, pro spojení slouží analogová vozidlová radiostanice a digitální vozidlový terminál. V přední části vozu je u nárazníku uchycen elektrický lanový naviják. V pravé zadní skříni je výsuvné plato s prvky pro základní očistu hasičů u zásahu. Vodou, mýdlem, ubrousky a tlakovou hadicí s ofukovací tryskou. Přístup k obslužnému panelu čerpadla je možný nahoru výklopnými dveřmi či přes hliníkovou roletu s podélným madlem. V opěradlech velitele a opěradlech zadní řady sedadel jsou uchyceny dýchací přístroje. Mezi zadními opěradly najdeme náhradní tlakové lahve. Světelné výstražné zařízení je modročervené barvy s červenou barvou rampy na levé polovině automobilu. Přepínání tónů sirény je možné jak tlačítkem klaxonu, tak samostatným tlačítkem v dosahu velitele.